Dostal jsem dobrou nahrávku včera a já jsem, moje první myšlenka byla vzít do útočního pásma a vystřelit a viděl jsem, že se mi uvolnilo trošku místo na středu, jak jsem to tam vzal a propálil jsem kořku a jsem hrozně rád, že to tam spadlo. Dal jsi v kariéře už větší gol, když vezmeme v potaz tu atmosféru, důležitost toho zápasu, tu auru okolo toho, která byla? To je dobrá otázka, to bych musel asi trošku víc popřemýšlet, ale určitě to bude jeden z nejcennějších gólů a jsem hrozně rád, že jsme vyhráli kvůli fanouškům tady našim. To utkání mělo všechno, bylo to až, dalo by se říct, parametry playoff. Jak vítáš tady to zpestření základní části, protože ten zápas byl fakt od A do Z skvělý. Jo, tak muselo to být super pro fanoušky, jak si říkám, mělo to přesilovky oslabení. Musa se super porval, to nás nakoplo, takže takový malý detaily jsme dělali a myslím si, že jsme slyšeli trošku víc zatím a když to jsou jenom dva body, tak my jsme za ně hrozně rádi. Fanoušci se měli Dynamo Expressem, vnímali jste tady to nějak v kabině, že se chystá takhle velký výjezd? Určitě, tak už se to řešilo dlouho nebo psalo se o tom a říkám, takovouhle atmosféru jsem nezažil na venkovním hřišti, takže říkám, ta výhra jde pro ně a byly fantastický. Jsi skoroval po čtvrtý v řadě, hraješ ve skvělý formě, cítíš to taky tak, že hraješ tak, jak bys chtěl, jak bys si představoval? Jo, tak cítím se mnohem lépe než na začátku a trošku více věřím, ale sezona ještě je hrozně dlouhá, my musíme mít zápas od zápasů a když ta forma vydrží, budu rád, ale já radši budu hrát, když se bude dařit týmu. Developerská společnost D plus D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.